Tak jedeš? Co to bylo? To je roztrénování. Potřeba nějakýho podavače. Jo, na to ti kašlu. Zamířit? Soustřed se, milý, soustřed se. O. A míček budeme hledat. Kde? Kde je? Ty jsi pacient. Bude fotodokumentace. To nenatáčíš to. Jo? Počkej. Že by... Počkej. Kameraman, hezky. Jsi na 50. Dobrý už.